bolí mě srdce, lidi. Bolí mě srdce. A víte proč? Protože tady mám Luboše Chládka, konfety, bicepsy, dobře, to je možná lepší malinko. Čau. Hele lidi, dneska je tady pro vás připravený něco, co jsme téměř ještě nikdy necvičili a nedělali tady vlastně na YouTube. Cvičili jsme to spoustukrát, ale nikdy se to netočilo na YouTube. Protože vy jste si na Instagramu i tady na YouTube vyplnili v rámci těch všech mých průzkumů to, že celkem asi 75% z vás, několik tisíc lidí, chce vidět, jak vypadá raw trénink. Surovej. To je mnohem lepší, jako fakt. Jako surovej, jako nesestříhaný, a surovej bude doopravdy i, jo, doufejme, v rámci naší snahy. Takže my se vám pokusíme předat prostě takový ten feeling toho, jak to vypadá. Tu atmosféru, až do obyváku. Tak, abyste prostě vám normálně brněla kůže a vstávali chlupy nadšením, ty vogo, a celou tou naší motivací, kterou my budeme dávat do dnešního cvičení. Takže uslyšíte bohužel spoustu zprostých slov, za to se vám omlouvám. Prostě to asi jinak nepůjde. Mačí, no. A uvidíte spoustu křiku, tentokrát nebudu muset křičet já sám na sebe, ale snad to zvládneme spolu takhle nějak vzájemně. A zkusíme úplně jednoduše do toho dát všechno, položit život před váma a uvidíme, jak se vám to bude líbit. Tak. Jsem fakt zvědavý. A pokud po tomhle videu nebudete chtít jít cvičit, tak jsme selhali. To řekl ještě hezky. A pokud po tomhle videu nebudete chtít cvičit, tak jdi do prdě! A jdeme na to! Fajn, čím začneme? Těma jednoručkama. Okay. Hora, čím se jako takhle začíná většinou běžný trénink, když vlastně kamera na YouTube neexistuje? Já už vím, tyho, tak co? Jak střílí trend, ty vole, kolik tam bylo gramů tenhle týden? No, tak dva. 12 gramů. Jo, tak jako vypadá to, že ono, ta energie tomu bude dneska odpovídat. Víš ty co? Tak chceš jít opravdu ven se opalovat, nebo budeme se varit? Ale je to v tvý reži, tak mě veď. Jako, mně to jedno. Já jsem tam jenom, jestli ven, nebo jsem. Jo, jsi trapnej. Venku dáme ten hemr. Dobře, no. Nebo ty jsi myslel venku, jako úplně venku? No tamhle normálně na dětský hřiště moje. To chceš tahat ty jednodušky? To je pravda, ale to je pravda. Ještě to bude nějaký hardcore. Hele, já musím tady tohle dát pryč, se omlouvám. Doufám, že nás Extra Fit z tvý strany nezničí. To ne. Tak čím začneme? Nic. Jedem. Dvacky. Máme i hudbu, lidi. Fríčkovou jsme našli. Jsme úplně připravený jak svině dneska. Come on! Vácky, kolik vládneš? Mám mít strach? Já si myslím, že dáš víc než já na jednoučky. Když jsem viděl to video na Instagramu s těma 60, tak to asi ne. Spochcal strachy, viď? Ale já totiž ne, jako jednoručky jezdím, ale spíš třeba jako na konec tréninku. Že já začínám hlavně tím těžkým jako mulťákem. Taky si dávám rád těžký multivitamin, ty vole, to nářez. A víš, že jsi měl 22 a 20? Neměl. Ne? Ne. Stobro, bych poznal. Jak už to dělá Luboš? No a tváříš se u toho moc hezky, kamaráde. Tak tohle to ještě ne. Co příprava, kdy bude startovat, jak je na tom objem teďka? Ale 117 kilo, což je zatím úplně nejvíc kilo po závodech. Do prdele, 20 kilo rozdíl mezi náma. 20, no. 19. A koncem června jdem na Azory. Co to je? Ostrovy. Aha. Azorský v Portugalsku. A tam vlastně bych jako zakončil ten objem. A v červenci už jako do diety, no ale uvidíme, jak to bude v červenci vypadat po dovolený, když tak to ještě třeba o půl měsíce potáhnu, tu nabírám. No a kolik budeš uhnout? No kdybych měl 107 na pódiu, 106, 107, tak by to bylo jako super. Takže 10 klíček. Ale hele, vždycky jsem si dal nějaký číslo a nikdy jsem ho nedodržel, vždycky jsem měl. Já bych byl lehčí než já na pódiu. No to ne, vole. To ne, vole. To bych to zase posral, ne? To bych tam nevylesl. Pardon. Ty nesilím, jo? Bych se začal trošku snažit, kamaráde. Pěkně ho flákáš. Už nemůžeš vidět. Pěkně slabý. Já si to musím užívat.
Ne, tak ty furt říkáš, že na tohle zvedneš míň, ale ne, ono uvidíme. Jako ono uvidíme. Soutěžní váhu jsem na 101, takže tvůj objem. Takže se nebojím, že bych měl míň. Ale chceš větší o 10 centiáků, jsem to 10 centiáků, 12 kg. No tak jdeme. Kam? Počkej. Já vůbec jako nevím, co jsme měli teďka, 32? Mě hrozně nervózní, víš. Se cítím úplně nesvůj. Jdeš po 12. Ale to je intuice, já jsem nad tím vůbec nepřemýšlel. Prostě jsem normálně kouk na činku, vypočítal magnetickou rezonanci a už to lítá. Hele, pohoda. To je aktivační. Kde jsi? Já jsem to nepočítal. Tak mám zahřívací sérii, jdu se na to seru. Jdem nahoru. Ne, určitě bych chtěl si zase šáhnout na 60. Šáhnout nezvedat. A... Tak si radši šáhnout na 20. A pak nevím, ale první pracovní, já teďka mám rád, když se opravdu dopracuju k nějaký těžší sérii a pak už to prostě dojebu v dropsetu a to následnou potom zase nějakou lehčí na větší počet opakování a tak dál. Takže první série pro mě taková těžší, než bych chtěl a celkově dvě pracovní obecně náročnější, než bych chtěl. No jako pro mě už to bylo taky náročnější, než bych chtěl. Demoj, ty si to pak užiješ v ostatních cvikách. Ne, tohle fakt není moje. Já mám pocit, že tlaky na nakloněný s jednoručkama jsou moje asi jediná parketa právě. Docela. Kromě suma. Takže všechno hrozně důležité věci na pódium. Jo, tak ono nikoho nezajímá, když to dáš vole, tak nějaký. Já jsem si odpočnul. Jo. Musím se připravit na to, co dělat potom, až mě rupne ta koza, víš? Pojedem na šití, mám. Co pěný za sračky? No, hostíček, víc doplnit. Jaký dám hostíček? Nepoužil bude sračka? Ale nemám. Tady. Tam je karnitin, hořčík. Ty droli, co? To já takovýhle věci nemůžu. Boxerky, co? Nechceš? Trošku mě zaskočili ty becáčka. Je to, co chceš? Před maximálkama. Ty vole, tak cvičíme, nebo? To je jako můj trénink. Koukáš z okna. Pak si zapneš kameru, 150 000 zhlédnutí se za borce a pak skončíš na 6. místě. Protože doopravdy se sračka, no? Tak pojď, jedem. Tak jo. Konec randy, jo? Už nevíc.
Na tom sparingování musíme zapracovat trošku, kámo. Ty mě chceš unavit teď, že to tady, vole. Opakování, ať se dá. Na tu první. To je furt přeci. Snad se neurvu, no. Tak s tou první mě možná pomož. Come on! Počkej, já hodím ti volume. Máme tam ty vole, 70. Zaber! Jeden a pak zase Luboš. Šest! Tak pojď jeden. Není čas, ztrace čas. Let's go! Jdeme dál, ne? Jo, určitě, já jenom přemýšlím. Co to rozhodl se? To asi ani hovno, kámo.
Nějaký ty opáčka bych mohl zvládnout sám, viď? Pojď, trošku to jecím. Good. Pozor. Tak, dvacky, pojď. Pojď nahoru, nahoru. Přijde paní na úklid asi pak. Prdělko, ticho. Dá se tady dejchat, viď? Ty vole. Ptáčci zpívaj, pozlechem? Ne, jenom prdělo, čeká. Tohle výhled úplně motivační není teda, ale dcera se mě neptá prostě, no. No, lezecká stěna na vodičku. Lukšo, strop, co? Nevím, já ani nevidím vlastně, já tady nejsem vlastně. Jo. Nemluv se mnou.
Půjdeme nahoru, chtěl bych jenom tři, s tím, že buď teďka uděláme tu ultra těžkou, jo, a pak zase snížíme, anebo obráceně, že ještě jednu nahoru, rozumně, a pak už tu poslední ultra těžkou. Dobrý, teďka. Ultra. No keď ještě, hovat trošku ještě. Jdem tady 20 náše. Ještě? Asi jo. Ty vole. To nebude prdala se vám to taky, ne? No. Tak to přece jen ta pointa, víš? Kurze je 12 letá holka, ty vole. Tak výjimečně to nejsem já. Jsem předčil trošku. Jdem se opalovat, když už jsme u toho. Už je tak hezky. No, týden v dietě, jak se slíká. Bo. Já nejsem v dietě, jak jsem to přišel. Tak kdo má chlupatější kozy? Ty, já, ta já, bo. Dávaj, tak pojem. Ne, ještě dva minimálně. Tak se vybarvuj. Kámo, já jsem tady točil to první, jak jsi viděl to video, no, to s těma dvackama, to byla jedna série, já jsem pak z toho slez a Verča říkala, ty krávo, máš úplně modřiny na ramenu, na kozách, na rukách. Pojď, říkám, půpne, vole. Kam dík, díky. Nech mě, oči pořeknu. Co to je? Tohle, vole, jeden. Ručník? Je ti blbě ze mě? Nepotřebuji. Mám tam nechat? Jo, určitě. Jestli chceš vynucený nebo schozený. Do mrtvá, pomož mě, zabij mě. Však, já jenom jestli schazovat nebo to samý. Sejmi mě. Mě zas pak jenom už tady jako tak. To tady samý, ale já chci umřít. Dobře. Bych si uprosil. Já jsem umřel, jenom už jsem neměl sílu křičet. Neboj. Pojď, stačí. Odpočívej. 5 sekund, kam jdeš? Já jsem musel, že uberem. Ne, ty to zvládneš. Ty jsi sračka jako já. Sed na to, zhoď to. Tam pojď. Devatenáct, 18, 17, 16, 15, 14, 13, poslední, 12. Stačí. Jo, to jsem už zhodnul. Ne, odpočívej. Pozor.
A jeď, kámo. Deset. Devět. Osm. Sedm. Šest, pustíš sám. Pět. Čtyři. Tři. Dva. Moc lehký. Pět. Čtyři. Tři. Dva. Jedna. Nadrž. Luboši, to je konec, kurňa. Ty se snad nechceš vzdát? Tak ještě pět, čtyři, tři, dva, jedna. Dobrý. Ještě jednou, ne? 42 nebo 43 opakování. Taková normální, normální série. Já mu ještě rezervu v nádrži, jo. Tak ještě jenom jedna série. Já nevím jak ty, ale já už můžu dechat. Už se napít. No já jsem byl právě připravený na ty, na nějakých těch tři, jak jsi jel. To jsem ti dal právě už to první, víš co, to by jsem akorát neschodil. Tak promiň no. S tě omlouvám, že tady musíš vole odpočívat kvůli mě. Parchant vole. Jdem ne? No jo no, tak jo. Tak jednou dvaciáše prosím. Jo. Bez ty pětky. Jo, jo. Hraju dobře. Jako tohle by bylo dobrý, no, ale tohle mě doma neprojde, jako za fitko. Že bych zrušil zahradu. Wait, wait! Pět. Šest do deseti. Co máš dolů? Jo jo. Já tu držím aspoň 10 a 10. Come on! Do 10, 6. Jo, 10 kilo. Kámo, mě bolí asi víc břicho než ty kozy. Naturálové. Skoro. Fotíš fotka do kontroje? No to už pěkně nafouký vždycky. Co je tady za orgány? Tady všude mě to bolí. Když se nabodnul 20krát ložem. To máš ty 4 žaludky, jak kráva, vole. To bych pak mohl hrát tu trávu. Tu umělo. No taky. Tady nebo záhy pročistila konečně. Dá boj. Ty jo, snad to nesíš škola. Pojď. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jeden. 13, 14, 15 a 6. Dobrý. Už jsme hezky.
6, 7, 8, 9, 10, 11, do 15, 12, 13, 14, jeď až dolů. To je on, pojď, podlažo, podlažo, pomo, pojď. Dobrý, už ne, vlak. Kouzla na tom po cestě dolů a podržet dole je, že to dáš. Jen to bolí. To už jsme tady jsme zvyklí. Já jsem pan technik, vole. U nás bohranči to ujebáváme, co to dá. 3, 4, 5, 6, 7, 8, aspoň do těch 15, 10, 11, 12, 13, 14, teď ho zkus, pojď, nahoru, pomalu dolů, vyšpul hrudník, nech ho vyšpulený, nadechni se do hrudníku, dej ho až mě do hrudníku, dej ho tam se dom. To bylo nejvíc, co to šlo, ale. Já jsem čekal, že to řeknu ještě jednou, už mě jedno přeletí a konečně se vyspím. Dobrý, jsem si tak až tady, vole. Já si jdu a facku, kde jsem zapomněl, že kamera neexistuje, omlouvám se. Počkej, jaký kaštany? Já nemám žádný kaštany, vole, tu bych tě žral. Ty máš kaštany? No, tak, to bych se zeptal manželky. Já se tam přes pupák nepodívám, rozumíš? Co to žere, vole? To jsi posilal. To potřebujeme cukry, ne? Co tady není, vole? Není dieta jako dieta. Já mám jen tohle, no. Dobrý. A co je dobrý, teď bude čokoláda. Jo, tak je to dobrý, jo. Ještě mi něco řekni. Jak to chutná, co? Čokoládově. Aha. Kaštanově. To skoro neznám. Budeme cvičit? Ne, já bych jenom jako chtěl říct, že to vypadá dobře, snět bych to, která mám alergii i na čokoládu, i na ty kaštany asi. Takže si to řádej vysranou nohu hned tak přitom. OK, rozpašky. Splivé. My citliví lidi máme ale velký kozy. Ty o co nám tekli? Co říkáš? jak Derek? Viděl jsi Dereka Lansforda? Když byl na videu s Nickem Walkerem a Sam Snem, natáčeli live stream, všichni měli mikrofony a zapomněl na to Derek. A když oni byli někde vepředu a chtěli se slíknout a pouzovat, tak on říkal nějakému týpkovi vzadu. Myslel si, že to nikdo neslyší. Ale na tom streamu to bylo slyšet a říkal, ty vole, mám se fakt s nima slíknout? Co když budu vypadat blbě, ty vole, neudělám vám blbou reklamu? Vy pro mě děláte hodně jako mistr Olympia, víš, tak já chci být týmový hráč. Oni bojují o třetí místo, vole, má cenu se s ním vůbec slíkat? To je dobrý, ty vole. A všichni pak jenom na Dereka, no jo, pan Ježíš, pan pobožnej. Pan všemi milující a teď najednou, jak je to doopravdy? To stoupne trošku do hlavy, já jsem doma. Mě ty moje kozy do hlavy nestoupají. Ty prostě jsou dobrý, vole. Ne, jako jo, to fakt je to šťamatý, vole. Jak já říkám, no. Kousek bych z nich ukrojil a dali do noh. Cool, no. Krev zvečit. Pruhuje to. Tam jsem pět celé flekaty, já tady musím dát do kupy tu moji vesmírnou soustavu. Já. Mám měřítko na Dika. Moby. Luboši, nějaký závodníci, nějaký koně? Zase něco pobíraj. Ale měli jsme teďka úspěch na Evropě. V naturálech samozřejmě. Federace ICM. Oni nepochopili, to myslíš doopravdy třeba teďka. Takže jako doopravdy. Doopravdy v naturálech. A tam Aneta, moje svěřenky, vyhrála mistrovství Evropy. A profesionální kartu. Takže úspěchy jsou. Celkově tahle sezóna byla docela úspěšná. Tam máme nějakých 5 profikaret. Vidíš, že tě poslouchám. On? Já jsem poslouchal. Já budu mluvit na tu neviditelnou kameru. Já se ho ptám na schvál. Abych byl ještě zasraný. Každý vyhrává prostě profi karty.
A těm mým ceckám je nikdo nechce dát. Jsou trošku jinčí karty. Tohle se ještě jiné. Budeš cítit, vole, že ti urvou, že se ti urvou kozy. A teďka to závodní sezóna je vlastně, chvilku odpočinek. Pojď. Ještě krát. No, warm up na ukázku. Jo, tak. Hele, opravdu jo. Je to jako kdyby jsi dělal stahování z vrchu dolů. Opravdu. To bude. Otevři takhle úplně a pak... To bude fakt. Já to pojedu po bodanecku. Ne, ještě tak jako... Jeď to jak chceš. Takzvaně na vojebá. Jenom opravdu se... Urvi si pod paží. Nějakou tu striječku navíc. Přesně tak. Co je, vole? Jsi blbě? Těžký, vole. Warm up. Lokty víc nahoru. Ještě takhle úplně. Víc to vytoč, lokty nahoru a stahuj víc ke kolenům. Tak. Tak úplně tady. A maličkama. Tady on, jsem to cítil. Tady on. Servuj je, zmáčky je. Dobře, come on, warm up. Ještě. Zaber. 4. Raz. 2. Pojď. Ještě? Jo. Co říkáš? Úplně jiný úhel pro mě, úplně nový, v tom nemám sílu vůbec. Jste to je úplně jedno, ale pocit? Jo. Sedí? Ne, jako ty vole. Sedky ty vole. Větší koza než moje palice. Tady si ti nedopomůžu, viď? Pohodě. Plaj, nebo cebu. Přidávat? Pětku jenom. Pak půjdeme ještě jednu pětku. To je úplně nový pro mě. Nevím, jak to vypadá. Ale bere to. Asi jak říkáš. Čím, možná tam ne. Já se s tím porovnám. Ty maličky opravdu. Tak. Klidně i nahoře. Tady. Zavr! Come on! Jdu za tebe, bacha. Pomůžu ti, jo? Jelej! Zavr! Pojď! Zabar! Dobrý. Já v tom nemám sílu vůbec. To ubereme? Ale jsem cítil, ne, jako tohle ještě dám, jako... To poslední dáme v dropík. Jako opakování. Jo, však to je jedno. A tu poslední dáme z trojitej dropík, jo? Já fakt nevím, mě tohle to prostě úplně... Cítí to, jo? Šíleně mě to změnilo. Fakt takovýhle tyhle drobnosti, že jsou to skoro jakoby rozpašky, což je prostě super na stretch, můžeš je dovnitř, že jo, a ne jak debilní bench press nahoru dolů ramena, takže prostě krásně cítím ten stretch úplně a prostě i tu kontrakci. Já spíš to mám rád, jak to nestoje a do toho předklonu na ty maličky jako k sobě, jo. No a tohle dělám jakoby, ale já to takhle nestoje prostě necítím ani zdaleka jako jo. Na tomhle, to s touhle oporou, no. A i když to třeba hodím nahoru, hodím to víc ze spoda a jedu sem, tak úplně taky úplně cítím ty vole, každý svalý vlákno a jak naprosto dokonal. Jak bych bral taky doma, ne? Když tam prosím bej za mě a pak teda nevím, po deseti, po dvou cihličkách shazovat. Ok, takže nechceš do pomoci? Vlastně ne. Come on! Zabar!
pak. Šrýla, sakra, to je lehký. Tak není. Ještě pět. Raz. Tři. Kolik tam bylo? 40 nebo 45. Do prdele. 45, jo? Myslím, že spíš 40, ale. Tady odsaď to byl taky dobrý záběr. Na ty ramena jsi jel. Tady to fakt vypadá dobře tady, tady odsaď. Tak se běž kouknout. No, u mě to takový nebude. Tady uvidíme jenom tenisáky, ty logo. Pain, pain, ball. Paintball. Paintball? Tak buď. Come on. Poslední all-in. Pět. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Na hurbu. Osm. Devět. Deset. Je. Aha. Jedenáct. Jeden. Pojď! Come on! Pojď! Dobro! Zabij! A zrychlej pořádně na kruše! Pojď! Šest! Pět! Čtyři! Zaber! Tři! Ještě dva! Pojď! Jedna! Ty kráso! Hele, teďka si fakt budeš myslet, že tam nic nemáš, ale u pátýho si to rozmyslíš. Come on! Pět! Tři! Čtyři, pět, šest, sedm, dělej do pátu, osm, pojď, dělej, jedenáct, dvanáct, třináct, pojď, čtrnáct, dělej, a drž, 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 vole! No, pěkný, vole. Jsi k vám rozstavil ten klíč, kámo. Fakt? Pak klíč. Pěkně pumpej si. Můžeš to se dál jít do vody? Můžeš. Dám voda, vole. Tak to si narusuj. Nebo záběr, vole. Tak co teď? Si dáme si tricáky. I think tricáky? It's time. Možná. Let's go. Tě někde byl tyhle na nějaké akci, tak tam lidi měli tvůj. Fakt? No, superhuman, tyhle. Hezky. V Pardubkách někde, tyhle. Tak. A extra fit je asi častěji, víš? Jo. Jo. Chlup. Norma, jo? Zvyknem si na váhu nejdřív. Lehká dvacítka. Nebo patnáctka, jak chceš. Tady ho chci. Tam být nemůžeš, tam nic není, vole. Jako váha. Jsi jako sval. Jdeš víc s rukama u těla nebo od těla? Nebo na tím jsem nešel. Ty vole, ani jsem na něm nešel. Kdybych chtěl trošku fakt být tady tuhle dlouhou, zkus víc. Od sebe. Zkus víc od sebe. Mně přijde, že když to moc jako roztáhnu, že se bude dostávám do prsou.
Však jo, musíš ale jako mít zcvaknutou okřídla furt. Jo. A jenom prostě kousíček sem nebo sem. A pak fakt stačí třeba takhle, už jsem fakt tady. A jenom třeba tenhle rozdíl a už zase mám všechno tady. Jo. Ta už to je technik. Já jsem statik. No tu bez ty hláříš. Jej prdělka si z toho lek. Se klepej, když tady bouřka, čum na ně. Páníček bez ty je prdělko. Zdrvej! Nebo tě sežeru. Páníček má hlad. Víš fakt, okej, třeba takhle, jo. Versus tohle, úplně světový rozdíl pro mě. A jsi spokojený s touhle mašinou? Ty vole, jako, mám ji tady jasně na třetí trénink, ale... Fakt, ty vole, prostě nevím. Já se toho jenom dotknu, jen se o toho obsu a už... To jich potřeba, vole. Kdyby teďka někdo taky radil, vole, pod videem, že bych se měl zaměřit na 30, vole. A ty? Jo, fakt, vole. Jak jsi to přišel, vole? Go. Je ono. Pojď. Jak tebe to sedí? To dobrý. Jo? Já mám 30, jakže mám nateklej loket, vole, přetížený, ale vole, ještě jsem necvičil, vole. Ten napumpování lokte se dostává až do 30 a díky tomu, to je krutý. No, to volím, ale... Nějakých 18 ml jsme z toho tahali. Zase z toho loktu, jo? No. Praje. To čeho stranou ten YouTube takhle? Ne. Ale včera právě jsem říkal... Jestli si všimli lidi. Včera jsem říkal Hanči, musíme to vytáhnout, pojedu za Alešem, vole, tak je to není na videu. Tak díky, Aleši, jsi to teď právě ukázal. A Hanča při uspávání uslávil jsem smůlu, takže ráno už nebyl čas. Ani když jsem se chtěl ještě oholit, nebo toho stříhat, tak to jsme zastihli. Takže jsem na pankáče. Myslím si, že je to úplně jedno. Já se s tím taky nějak jako úplně neseru, takže... Já tak musím natočit video o tom loktu, že se na to někdo ptá. Já jenom jak se ptal, nevím, no mně to přijde tak jako na hraně, no. Ale lidi to věřím, že to bude lidi zajímat, ne? Tak pojď. Schoď mi jednu, blbý, já už se skoro to zvedám. Jo, Pojď. Ještě jednu pojď, prosím. Yes. Come on. Triceps. Jako líp líst. Akorát bych ho nezval ani nakreslit, takový malý líp. Trošku smůla. Hele, a proto já, takhle když jsou rozečí, tak já pozu triceps takhle. Aby tam nebylo. Máte to povolený? Můžeme. U nás to udělal, nebo u nás, v NPCčku no. To na Arnoldovi udělal, do hejzlu, jak se jmenuje, takovej černý týpek, celkem novej, ale hrozně populární, protože pouze je trošku jinak. Jo. Takový obrovský, nevíš jak? Hele, já moc na tom nevím. Teďka je někde v Dubaji, myslím, že trénuje, fakt jsem zapomněl, Andrew, nevím, ale prostě udělal tohle, protože sám ví, že prostě třeba krutí, jak mu vypadají kozy a podobně. Jako ty myslíš jako open kulturista? Na Arnoldoj, normálně, mezi všema těma topkama. No, tak to je ten Andrew Jack? Ano, no ten Andrew Jack, no. Tak ten prostě místo udělal klasický, tak udělal tenhle. No. A všichni se z toho pochcali, protože to vypadá perfektně. No. Ale když to pak komentovali rozhodčí, tak mu řekli, tady v tuhle pozu jsme mu prostě nedali, protože to není triceps zepředu, prostě chceme side triceps. Takže ale jako já smůla. To takhle pozuju a vyhrávám. Tak... Já vím, ale tohle a, to... A žádný feedback jsem neměl. Ale to. Tam prostě fakt ten jako hlavní rozhodčí, co to občas rozebíral, tak řekl jako... Do volného, do všeho super, ale v rámci porovnávaček tohle nechci. Takhle, já ho dám první jako normálně a pak ho přetočím, že jo? Jasně, no. Že tam jsou oba, ale díl tam držím ten, ještě ukáži stehno. No jasně, no. Který mám právě perfektní. Však to já taky, já zase
z boku právě taky a vím, že obě dvě mě sedějí, ale jenom říkám, že jsem si všiml tohodle, že jeho za to skritizovali, no. Čekol to mi bodybuilding, ukázat jenom to, chce, co to chceš. Přesně, tak. Jak říkal Arnold, když nemáš biceps, tak ho nepozuj, vole. No, a tak jsem v prděli. Víc! Ještě čtyři! Dva! Tři! A ty vole! Pokračuj. Já zlevo. Osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři. Ty, já ti nemůžu rozklíčovat, kámo. Ještě. Ty prostě můžeš vždycky ještě svíš, než bych čekal, ty hajzle. Tak pojď. Já ti to hodím dolů vždycky, jo? Ať to bolí negativní. Pojď. Dobrý, 12. Tak pokračuj, pojď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, poslední dva. Stěžuju, stěžuju, ještě jeden, pojď, přetlač mě. To je on. Kámo, ale taky si pěkně zmodral. Jo? Jo, pěkně fialová. To právě s Honzou Turkem jsme cvičili. A teď dáme schazovačku, kde jsme záda. A prej, pojedeme 6, 6, 6. A teď jo, 6. Schodili jsme 6. A pojedeme si 8, bude jsem ho hecnul. A já jsem šel 6, 6 a 20, vole. Prostě, že já mám to jako vytrvalostí s tou menší vahou. Jsem schopný volet do nekonečna, no. Ty fakt jako, no. Jako nemám to nakoukaný, že jo, ale spoustukrát to poznáš, prostě taky to ještě 4 a víš, že jako ty dva jsou třeba přes míru, že by to opravdu bylo ale na ty dva ne. A u tebe řeknu ještě 4 a 10. Ale jo, jako fakt to, já nemám takovou tu velkou jako sílu surovou, právě třeba jako Honza, ale vydržím dlouho s tou, a to jsi na těch jednoručkách. Jo, že v podstatě jako s tou 60, tak jsme byli na stejno, nebo já jsem to nepouštěl tak dolů. Možná tam závod, se, ale potom no. S tou poslední 20, tak já vole. Jo, mě už ta série potom bude zmazila, že jo. Já jsem dal do ty první všechno, abych potřeboval odpočívat 4 minuty pak, no. Jo. A ne, vole, po 30 sekundách tak jdem. Jo, ještě jedno. Já jsem prostě zvyklejší na delší pauzy, no. No, já se snažím těch 45 vteřin. No, to já. A dvě a půl, ano, mezi těma dvěma pracovníma těžkým fakt třeba dvě a půl. Když jeden fakt, tak vody cvičí jeden a hned druhý. A my zvedáme docela podobně, takže ani jen přehozujeme. To bych prostě... Jako na nohách to bylo. Jo, ještě na nohách. Osm a dva kousky. Co? Skazujem? Jo, určitě. Ty se ptáš, vole. Yeah, dobrý songy, kurva, fličkový. Šest a ještě čtyři. Dva. Ti dám výdrž, vole. Ti dám, že máš výdrž. Ty svině. Co to se kam, vole? Mám manželka, říká, že výdrž nemám, ale já se ještě s manželkou nebavím o tomhle teda. Deset a dva. Já mě nech ty vole napumpovaný. Nejvíc zuby. Ne, jako je dobře, že se to drží, je to dobrý. Je to dobrý. Ty vole, já jsem to úplně umešený. Taková debilita. Kdyby se na to dalo cvičit ještě něco jiného. Ty kozy jsem ještě neskoušel, věřím. Já bych si to nechal, ty. Jo, ne, ale, jako ale je, to, možná, je, to, je to hodně specifický. Kdyby jsi tady dal jako osu zaseknul, tak můžeš je ty tlak, ne? To nepotřebuješ je do víc, se ti smekalo. Myslím, jsem musel přivařit třeba nějakou. Tady nějakou, nějaký pičus? Já na to mám ale tamto, víš co. Spíš, kdyby to bylo na bicáky někde na druhé straně. Skotovka na druhý bude. Kozy nepotřebuji, no kozy seru, víš jak. Ty rostou. Ať dělám, co dělám. Kurva, mě to tady rozbijete, kozy? První oko, když se furt... Můžete.
Jo? Jo, ty hajzle! Patnáct! Sejmen! Vidíš? Ještě 3 a 8. Ale nevím, kdo to pořád říkal, ale je to fakt správný. Ne, nezajímá mě, kolik zdal doteď. Teď to teprve vypadá, že cvičíš, tak ještě, chápeš, ještě 3. Tak. Myslím, že teď si začal cvičit, takže ještě 4, pojď. Raz, 2, 3, 4, a intuitivně vím, že dáme 8, takže 5, 6, 7, 8, dobře, tak dáme 10. Come on! Jako na 5 by tam ještě bylo. Ty si to necháváš na tuto, víš? Počkej. Jsi přidál, vole. Ne, až teď. Tak půjdem dolů. Pojď, pomáhám ti nahoru, nechávám to dolů. Pojď. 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 Ještě 4. Raz. Dva. Ještě 4. Chtěl jsem. Ještě 2? Ne, nechceš. To dáš prostě. Pojď. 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 To je takzvaně schazovaná a nahazovaná série. To, co potřebuje Luboš. Takhle funguje jeho metabolismus, vole, glykogenu. Místo, aby šel dolů, tak v půlce, let's go! Dobře. Lukšo, tohle uklízíš ty. Ty hlavně cvič, nebo už mě upadnou ruce, vole. Co? Ať už cvičíš, nebo mě upadnou ruce, vole. Tak si, že mě nevolej. No, musíme pohnout, za kolik máme stream, vole. Kolik je? 26. 13.26. Tak už hodinu to běží, vole. Hovno, cvičíš, furt meleš blbosti. Ukážu Luboši, jak se cvičí. Dva, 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 dva. Uda. Pocelej dneska. Jsme asi zamakali. Máme super servis na nama, ať to zrychlíme. Vole, tohle jsem ještě nejel. To cvičím, 18 let a půlku cvičím to nejel, vole. Kurva. Tohle mi nedělá dobře na lopky. Jo? Tak. Já si vezmu menší váhovku, nevím. Můžeme ale jet kladky v pohodě. Jsi na to, nebo je to boost? Co? Super série se stretchingem, když už teda. Kdyby co na to řekneš? Jsem zvědavej. Pozerám. 10 sekund a vyskočím nahoru. To vypadá jak někde v nočním klubu, vole.
tam motovat. Kámo, co to ty vole tady máš? Kde? Ty tam nechceš šahat, ale to je hodně divný. Já nevím, to si nevidím. Pak to ukážu, diváku. No. Už asi bude končit, už to asi nemá smysl. A podívej, vidíš tuhle mezeru? Nepřipadá ti to divný? Jako tady mezera nemá být. Vidíš, jako koukej. Už jsem starý. Už jsem jako opřený, absolutně. O hodně. A ty tady máš na dva prsty mezeru. Jo? Takhle, takhle. Kde tam chybí třicák, no? Aha! Takhle? Hele, vlastně o to? Jo. Chytit se takhle? Odtím sobě a postavit se. On si to právě strečne. To, co nemáš. Takhle, skříž prsty a teď se postav, odtři se. A aby to prostě zkrčilo. Jo, jo, jo. A teď podrž 10 sekund a snaž se tlačit, opravdu. Drž, urvě! Urvě! Kdeže to jsme, vole, co jsi to říkal? Nějakým porno, nebo co? Nebo nějakým, vole, mluvčím klubu. Vypadáš svěže. Tváříš se dobře. Co na to říkaj? Jo, tak na to. To jsou ty super série, aby jsme to zrychlili, jo? No, tak já jsem chtěl ukázat věci. Teď jsem byl malinko zmetaný tady. Začíná sora! No! Víš! Čet! Pět! Čtyři! Tři! Vrra! Jedna! Dva! Tři! Čtyři! Pět! Šest! Thank you.
To vole. Myslím, že enough, ty vole. Já myslím, že dobrý, no. Já jsem na jména včera, takže... Já mám rozjebaný dost. Mrkne na to ještě lehká pauza. Nebo... Ty zapozuj. Já se necítím. Já jsem tlustý. Já taky. Mám dvě z boku. Ať vystrašíme lidi trošku. Kozy jsou fakt hezky pomalý. Zbyl ti suchý flek na trenkách, ještě jsme si měli docela. Tak to jsem pochcel. Jak jsi to myslel? Myslel jsi to takhle? No a nožku. A nepropínat. To je lidi, už jste tady, jo? Aha, jsem si nevšiml. Bylo to dobrý. Díky Luboši za pozornost. Bylo to dobrý. Je mě slušně blbě. Super to bylo. Myslím si, že jsme si mákli, já jsem do toho dal. No jako už po, skoro všechno. Už po té první sérii jsem si říkal, jako ty vole. Jsem si jsme zvostrách, ale dobrý, no jak se člověk bude dostat do tempa, tak tak jde. Teda. Ale jako říkám, 60ky ty vole jsem měl. Roky. Já je doma ani nenaložím, že? No fakt velko, dost, no. Trošku jsem se bál, když jsem si to posadil na ty kolena. Jo, ale... jako se to urve, ale... Já jsem se bál, když už jsem chtěl končit, teď řekl ještě 6, no. Hele, super. No, lidi, poprvý takovýhle skoro divný video, po druhý nevím. Pokud se vám líbilo, dejte nám vědět cokoliv v komentářích. Když bude zájem, když bude sledovanost, když budou lajky, když uslyším v komentářích, že se vám to líbilo, budem toho točit víc. Záleží jenom na vás. A nebo dáme Q&A přímo při tréninku. To se můžu vysrat. To jsem překvapený, že ty jsi to zrovna řekl. Myslím, že bych nezvládl říct ani jedno slovo. Tak ty tvoje pauzy, vole, tak to je... To, jako v mým tréninku jo, ale v tvým ne. Nic, nebudem to prodlužovat. Běžte makat, snad se nám povedlo vám předat trošičku motivace. Ať jste větší superhumani, dělejte, co vás baví a Luboše můžete sledovat tady dole v komentářích na Instači. Připnu to, děkuju. Mrkněte do popisku. Čau. Čus, zase někdy.